Možná to byl tvůj osobní duch. Počítaj to. Oj ty černý. Počítaj to. Nasrát. Oj ty černý bože. Počítaj to. Vrátě. Vždycky. To v koně. Až tam? Vždycky. Černý bůh. 120! Míšu, máš tam? Můžu, bude. Chci si jít měš. Nasrát do nosu. Co děláš? 120! Míšu, máš tam? Co nám to tady se dělá? Na chvilku povzíráš. 666! A tak? Já nemusím. Nedáš. 66. Bude. Magor, ne? Prostě, bez toho. Vlastně všichni, to je. Furt do kola, ajajaj. Nachaň se. To v koně. A modrá. Šik. Když už to takhle na rec, že můj pupíček prostě jako by to už se nesmí. Nesmí seba. Čvané kaděru měsí, může... Může let... Rozetě za tu hru. I tam právě přišel s tím na... Když já vždycky vypadám, že... Starý... To bych mohl. Na nás, za nos. Nesmíš. Nesmíš seba. Ty špatné bílé věci. Se jmenoval Underground. Sebe. Všichni se na to všichni zírali, tak to byl Underground. Pojďme básnit, pojďme to všichni. Proč, Popelko? Ten na hovno. Hlavně, že se nežil a měl 660 bílých kamarádů a potom se z nich stali černí bratři naši a nezůstal ani jeden a my jsme založili kapelu. My jsme byli šťastní a náš 666 kamarádů byl nešťastný, proto jsme se rozhodli, že jim uskutečníme lepší život. A proto jsme založili kapelu. A proto jsme na světě takhle sami. A proto jim říkáme, buďte s námi takhle sami.